Ahoj, dnes se mrkneme, jak si jednoduše vyrobit sáňky jako dekoračku. Použil jsem slepená paletová prkna ve 2 řadách, abych řezal prostě jednou a měl obě 2 poloviny stejné. Zbytky lepidla a otřepy jsem následně obrousil a pilníkem vytvaroval trochu nerovnosti. Pak už jen za pomoci kolíků, lepidla a hranolů slepil obě 2 poloviny k sobě a nahoru přidal pár prkínek jako podsedák. Sáňky ku podivu unesly i mě a dokonce i 2 sněhuláky. Na sjezdovku to sice nebude, ale pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a sledujte, co bude příště.